Ahoj děti a příznivci našeho divadla. Naživo jsme vám v našem domovském divadle nemohli hrát. A bylo nám z toho všem hodně smutno. Naše loutky říkali, že bez dětí to nejde. Hrát se musí. A tak jsme s vámi byli na Facebooku. Pilně jsme plnili naše internetové studio Pronitka novými pohádkami. Medailony loutek, přáníčky, hádankami. Při natáčení jsme se i nasmáli, když pohádková babička místo textu pípala. Jak pak se dnes děti má? Honze s Kašpárkem běželi jako o život. Pojď poběž, musíme babičce poděkovat. Luciferovi i Gwendolíně šlo fakt o život. Jeden. Ale pak si pěkně zařádila s čertem. Gwendolína ta je prýma, vždycky je s ní velká psina. Gwendolína čertice, rozverná je velice. Gwendolína ta je prýma, vždycky je s ní velká psina. Gwendolína čertice, rozverná je velice. V létě jsme vyrazili s pohádkou Honza Hádanek Král na turné po okolí. To je krásně u nás v lese. Ptáci zpívají, jako by se domluvili a měli nejkrásnější noty. A taky maloučko spolu s vámi, našimi diváky, pomohli manželům netopilíkovým po tom strašlivém tornádu. Předáváme částku, kterou jsme vybrali na loutkových představeních pro děti. Předáváme vám z loutkového divadla z Prostějova, z divadla Pronítka. Budeme rádi, když vám tato částka poslouží aspoň částečně ke kompenzaci vašich škod. Děkujeme. Za naše studio na YouTube jsme byli oceněni. Se Sokolem jsme byli v pohybu. Na slavné přehlídce loutkových divadel v Přerově jsme nemohli chybět. Uf, to byla jízda. Rádi pro vás budeme hrát i v tomto roce. Buďte zdraví a veselí. Sledujte nás. Děkujeme všem za podporu.